A je odstartováno, Slávek tím drží a já doufám, že tady mají pořádný publikum, který bude fandit. Takže nahoře se nám už mistr poutá a první kýbl tam doráží. Panečku, to by to nějak jde okolo, no tak to teda ne. To víc vody valeš okolo. Já si měl vzít krumpář, tady bych vykopal jámu, tak tady můžu chytat hrbistom. Vedle jak tadyhle, chlapi, srovnejte si ho tam nahoře. Pánové, vy jste si to sami vymysleli a ani to neumíte nalejt do takovýhle kádě? My ne. Ale jo, voda se hezky nosí, dole se to střídá, kýbličky zatím dobře chytáme. Tak tady moc centimetrů nebude. Tady moc centimetrů nebude, protože víc toho je na zemi. Tak kouká vítr, ono to veme ten vítr, on to leje pod nohy. A jestli dobře vidím, blížíme se k polovičce času. Minuta a půl právě za vámi a také před vámi. Měli byste víc tu vodu strefovat do kádě, protože tohle to moc centimetrů fakt nebude. Blížíme se k poslední minutě a zatím, jak to vidím, dole je doslova povodeň a v kádi doslova jen tak na dně trošku tam namžilo. Běhají dva jenom. Poslední půl minuta, chlapi, vy v tom červeném vítám. Pojďme na ty nohy, pojďme na ty nohy. A nahoře trefuj se hezky do kádě. Hele, co to nějaký fanklub? Já nic neslyším. Posledních 15 sekund. Noste vodu! Jej! Utíkej! Neházej! Neházej! 5 sekund. A je tady stop, konec. Poslední kýble, které jsou nahoře. Dolejt. Hele, a teď máš čas, měl byste aspoň trošku trefit do té kádě, jo, doporučuji. Ne, jsem na stanc, jinak to sem nedohodíš, když to tak vidím. Takže Slavitín právě dolil své kýble. Koukám, že jsou mokrý taky pěkně.